Herec Jan Sklenář, výrazná umělecká osobnost se širokým rejstříkem. Vnitřní jiskrou, která je s Klicperovým divadlem v Hradci Králové, spojena už 18 let. Herec, muzikant, režisér i pedagog. Jeho umělecké sklony byly patrné už v dětství. Ačkoliv v rodině myslím nemáme nikoho, kdo by jako vyloženě byl nějaký herec, režisér, autor nebo něco takového. Máme tam možná nějaký výtvarníky, ale vybavuju si, že jedna tetička, dvě tetičky šily v divadlech. Jedna v brněnském divadle Bratří Mrštíků a druhá v těšinském divadle. A je pravda, že takový první setkání se zákulisím a s tím tajemnem a s tou vůní se možná nasával u nich. Ale to je opravdu jen tak jako letmo. A pak se to asi rozhořelo až někde na Gimplu, kdy mě náhodou jako oslovila jedna paní učitelka na Lidušce, která potřebovala záskok do divadelního představení. A já jsem tam chodil na solovej zpěv. Tak jsem to vzal a ona mě vlastně přihlásila na JAMU potom. Tak to začalo. Dostal jsem se a od té doby to nějak tak je. Po absolutoriu na JAMU přijal angažmá v Klicperově divadle v Hradci Králové pro jeho náročnější progresivní dramaturgii a spolupracoval s předními divadelními tvůrci. V průběhu profesionální kariéry hostoval na mnoha divadelních scénách, například v Činoherním klubu Praha, Národním divadle Brno, Městském divadle Zlín, Státní opeře Praha. Začal významněji spolupracovat také s dílnou Michala Horáčka. Nejsilnější uměleckou stopu v něm zanechalo ale hradecké Klicperovo divadlo. Já jsem tady 18 let, tehdy mě angažoval Ladislav Zeman a Vladimír Morávek a za tuto školu jsem absolutně jakoby nejvděčnější, protože oni do mě dostali prostě takovou tu ortodoxní jako divadelnickost a to vnímání, které je v Klicperově divadle, tak jiný než u jiných divadel. A bylo by moc dobře, aby to tady pořád ještě prostě zůstalo a přetrvalo. Takže to jsou prostě dvě osobnosti, které mě absolutně ovlivnily. Díky vlastně ním a díky souboru jsem tady těch 18 let, ať se děje, co se děje. A teď teda bohužel jakoby v tomhletom smyslu odcházím, ale já to neberu jako nějaký odchod prostě jinam do jiné dimenze. Já to spíš beru jako takovou nějakou misi nebo takový let hvězdných válek někam na jinou planetu, aby se člověk potom zase jednou vrátil domů. Umělecky se v následujícím období bude Jan Sklenář realizovat především v Praze. Čeká ho tady řada divadelních i hudebních a alternativních projektů. V Královéhradeckém kraji ale zůstanou některé jeho aktivity zachovány. Rozhodně teďka věc, co žije úplně nejvíc a tepe nejen naším regionem, ale i za hranicema, tak je Police Symphony Orchestra. Oni mě před 2 lety oslovili k dlouhodobé spolupráci. S nimi je mě strašně dobře, protože to je prostě obrovská smečka 70 mladých lidí, který tvoří vlastně symfonický těleso. Spolupracujeme s velmi dobrýma dirigentama a ta energie, prostě, kterou mají mezi sebou a kterou vydávají a vydáváme, je prostě neuvěřitelná. Tak s nimi mě to strašně baví a plánujeme už na několik let dopředu. Jan Sklenář má do dalších let ještě jedno velké přání, nebo jak sám říká, nenaplněnou touhu. Vydat sólové album. I v této oblasti se prý pomalu něco rýsuje, ale zatím se více prozradit nedá. Přejeme, ať se tedy i tato umělecká touha a sen povede splnit.